nastupovala jsem s obavami, že opravdu nevím, do čeho jdu, jestli mě ta práce bude bavit, ale rozptýlilo se to okamžitě. Prostě ta práce je skvělá v tom, že každý den se setkáte s úplně něčím jiným. Dávám to hodně do života, jak obecný přehled, tak i komunikační dovednosti a je to naprosto dobrá práce pro život. Ty obavy se nenaplnily. Možná si myslíte, že práce operátora je monotónní a nudná, ale je to pravý opak. Jako denně se setkáte s různými zážitky, jak na lince, tak s kolegy, kde to pracovní prostředí je naprosto skvělý a příjemný a kamarádský. Pokud jde o vedení a nadřízené, tak i s nimi si tykáme. A ten přístup k nám, jako k podřízeným třeba, nebo ke kolegům, k operátorům, je velice empatický a snaží se opravdu dát nám to, co potřebujeme. Začínala jsem při studiu na vysoké škole, kde to bylo variabilní v tom, že jsem si mohla vybrat pracovní dobu. A i pro ty vysokoškoláky je tam možnost dalšího kariérního růstu. Takže jsem tady už vlastně 7 let. Začínala jsem jako operátor, následně kouč pro nováčky, dělala jsem i tým lídra na několika projektech a teďka dělám projektového specialistu na jednom z nich. Práce operátora vám dá nejenom komunikační dovednosti, jak po telefonu, tak face to face s lidmi, ale zároveň i spoustu zkušeností do života, obecných znalostí a všeobecného přehledu. Takže opravdu není čeho se bát. Jsem si ze začátku ani nedovedla představit, jak mě ta práce chytne a kam se vlastně jako můžu dostat. Prostě nad očekávání je ta práce tady opravdu úžasná.